Jedná se o celotělový simulátor Noel. Jsou to ty... Něco jsme tam pokazili. Společnost Gamma Scientific má svoje sídlo v Miami. Já jsem si dovolil použít tam fotografii z krásné Miami Beach, i když firma je lokalizovaná spíš na západním konci města, které už hraničí s bažinami, kde jsou krokodýly, aligátoři. Společnost Gamma vyrábí simulátory od roku 1946 a hrdě o sobě tvrdí, což já nemůžu ani potvrdit, ani vyvrátit, že jsou konstruktéry prvního bezdrátového modelu, což je vlastně hlavní benefit toho modelu Noel, který dneska chceme představit. Řada Noel má několik variant, je to high fidelity simulátor, který je bezdrátový. Potom tam je střední třída, kde jsou některé funkce limitovány, nebo je to model, který už je vázaný na jedno místo tím, že je propojen kabely. A potom tam jsou základní modely, no jeden z nich tam taky uvidíte, v podstatě tam ten porod probíhá de facto velice jednoduše, velice spontánně. Rozdíl u té nejvyšší řadu uvidíte tady, je v tom, jaké má vybavení toho vnitra. V podstatě to, co je nahoře, ten plot, to je automatická záležitost každého toho simulátoru. Ten plot má určitou baterii, která udržuje srdeční činnost, potom uvidíte ten porodní mechanismus. Pokud je to miminko v bříšku, tak je napojené kabelem vlastně na ten porodní mechanismus. A pokud se potom po porodu uvolní, tak ještě po nějakou dobu pomocí baterie lze hmatat odezvy, srdeční ozvy a tak dále. Ale pokud by se jednalo o další nácvik, tak potom už se to miminko, který je nahoře, který vlastně z hlediska fyziologického, tak aby tím porodním kanálem prošlo, je nahrazeno jedním z těchto dvou. První je de facto nedonošené dítě ve 30. týdnu těhotenství a druhý je normální plod. Ty děti mají klasické funkce, v podstatě plně reagují, mají možnost hypoxie, to znamená, pokud jsou hypoxii, tak reagují změnou barvy kůže. Všechny akce, které v tom modelu nastávají, tak jsou monitorovatelné. To je pak rozdíl mezi tím nahoře, kde pouze hmatatelný puls, tak tyhle modely už lze napojit na normální monitor a sledovat jejich činnost. Tu by byla ale další kapitola, který se, vzhledem k tomu, že to je seminář o porodních modelech, tak se tomu dneska věnovat nebudeme, snad někdy příště. A zase nastává otázka, o které jsem dneska už mluvil, kdy, jaký simulátor vybrat. Tady u toho simulátoru samozřejmě lze nacvičovat to, o čem mluvíme od začátku u téměř všech porodních simulátorů. Ale určitě, když budeme například hovořili jsme o lakové extrakci, můžeme ji cvičit, ale nebude to tak realistické, jako když použijeme model, který je na to určený. Tento model, ta Noel, to je skutečně bezdrátový model, který můžete hodit do sanitky. Je s ním. Ten model je řízený instruktorem, ovládací tablet dosáhne až 150 metrů i v budovách. Takže když to přeženu, může upalovat sanitka, v ní probíhá nějaká akce a za sanitkou jede auto s instruktorem a ten všechno ví, on vidí stav toho modelu, ví, co se tam děje a může na to nějakým způsobem reagovat. Řeknu příklad, ano, má to paži, kde je možný napikovat, ale nebudeme tenhle model používat v takovéhle věci, asi teda, protože na to jsou daleko jednodušší a levnější simulátory, které můžeme rozpíchat, roztrhat, tak jak o tom mluvil tady pan docent. Pokud se na to vrhnou studenti a budou to skutečně zkoušet, tak je to jenom silikon, guma, jak chcete, má to určitou životnost. Takže asi by bylo škoda určité základní rutinní věci nacvičovat tady na tomto modelu. Je to skutečně primárně určeno k tomu, aby bylo jasný, když nastane krizová situace, kdo volá, koho volá, kdo přiběhne,
co má na starosti tento člověk, aby prostě se nacvičila souhra toho týmu, který tomu bude asistovat. Jak jsem říkal, model je bezdrátový, v podstatě všechny životní funkce tam probíhají. Normálně k tomu můžou být 2 dotykové monitory. My tady máme jeden, protože tak, jak je to tady na obrázku, půlka monitoru může být monitor životních funkcí a druhá je monitor kontrakcí a nebo stavu kódu. Když jsou 2, je to oddělené, může to tak být. Takže to potom tam uvidíte v praxi, jak to funguje. Dýchací cesty, model spontánně dýchá, všechny funkce, ať to je srdeční činnost, dýchání, všechno je synchronizované jak se zvukovými projevy, tak s monitory. Monitor může být takový, jaký je tam, ale lze použít například, to tam uvidíte, máme tam normální AEDčko s monitorem, připojíte ho, funguje. Takže vy můžete použít reálné zařízení, tak abyste ten model mohli sledovat. Oběhový systém, jak jsem říkal, jsou tam nastavitelné různé patologie, hmatná místa, je tam 12 hmatných míst. Zase myslím si, že daleko lepší je se na to podívat v praxi. Reakce očí. Oči normálně reagují na světlo, je tam taková irisová clonka, pokud posvítíte, zatáhne se, pokud hasnete, roztáhne se. Samozřejmě je to i z toho důvodu, že mydriáza může být projevem určitého fyziologického stavu, takže pokud to nastavíte a lékař bude zjišťovat, jestli reaguje, tak může vyřadit, že nereaguje, nebo může reagovat jenom jedna zornice. Tohle je výhoda, o které už jsem mluvil, například měření saturace, měření EKG a tak dále. Používáte normální reální přístroje, to znamená, není to nějaká simulace jenom jako, kde používáte krabičky od bod polepené nějakými papírky, ale jsou to skutečně reálná zařízení, které plně odpovídají tomu, co se na modelu děje. Potom je tady spousta dalších funkcí, které ten model má. Jsou tam předprogramované scénáře, to si ukážeme. Potom tam je fyziologické programování. Fyziologické programování záleží, pokud je normální scénář, tak máte stav A, stav B. A teďka instruktor nastaví, jestli se to z A do B změní okamžitě nebo postupně, za jakou dobu. Pokud se zapojí fyziologické programování, potom lze zařídit to, aby ten model reagoval na podněty zvenčí bez zásahu instruktora. To znamená, ten model se chová v určitých situacích jako skutečný živý člověk. Další věc, která tam je, automatický systém rozpoznání medikace. V podstatě v modelu jsou dodávány injekční stříkačky, v každé stříkačce je RFID čip a vy řeknete, toto je adrenalin, koncentrace a tak dále. Ukážete to tomu modelu a on ví ano. Když se ke mně někdo přiblíží s tímhle, tak on si to přečte. Další funkce je, že vy tam máte nějaký roztok nebo vodu a pokud aplikujete přímo do žíly, tak přístroj, simulátor si umí odečíst, kolik tekutiny jste do něj vpravili. Takže on ví, aha, přišel ke mně se stříkačkou, kde je toto léčivo v takové koncentraci a aplikoval ho takové a takové množství. A okamžitě na to začne reagovat. Samozřejmě, že ten systém rozpoznání medikace nějaký koruny stojí, ale lze to obejít tím, že student aplikuje injekci a řekne, teď podávám toto léčivo v takové koncentraci a instruktor to tam klikne ručně a výsledek je úplně stejný. Zajímavý systém je vyhodnocovací systém, pak si ukážeme, že vlastně aktivity, které jsou na tom modelu, jsou zaznamenávány do logu. Kromě toho automatického záznamu tam může i instruktor vstupovat se svými poznámkami. A pokud se model doplní tímhle tím systémem, tak je tady software, který mimo softwaru obsahuje jednu pevnou kameru a 2 kamery, které jsou bezdrátové.
vy si je rozmístíte a v podstatě, když potom po akci si sednete s těmi studenty, tak můžete celou akci přehrát. Tady vidíte záznamy z kamer, který si můžete přepínat. Tady vidíte stav monitoru vizuálních funkcí, tady je ovládací panel a tady jsou ty logy, které se doznamenaly ať už automaticky, anebo pomocí instruktorů. Samozřejmě je všechno doprovázeno i zvukovým záznamem, takže potom je to výborné, že můžete tu akci vyhodnotit a říct, tak ty dělal špatně tohle, naopak ty dělal výborně tohle. Vždycky to vyhodnocení je velice důležité pro to, aby měl ten nácvik nějaký význam. Pořád se to nemoudřilo. Potom je tady část toho vlastního porodu, tam jsou zase přednastavitelné různé scénáře, ještě se k tomu vrátíme. To, co jsme říkali, ano, lze to nacvičovat, ale nácvik těchto obstrukcí nikdy nebude tak realistický jako na modelech, které jsou přímo k tomu určené. Dá se tam potom na tom nacvičovat i reparace hráze, dá se tam nacvičovat pokorní krvácení, masáž, vyložení, všechno může být na tom programu prováděno. Já bych dneska, nebo teďka se zastavil u toho softwaru. Pokud budete chtít si to vyzkoušet, tak jenom chci na této prezentaci ukázat, jak je to jednoduché a intuitivní. V podstatě to, co svítí nahoře, je ta chlopnička Details a tam má dvě podchlopně, tam svítí zeleně ABC, je to velice jednoduché airway, breathing, circulation, to znamená dýchací cesty, dýchání a krevní oběh a další. Potom je tam ještě podchlopnička, ta spodní, uterine activity, to znamená děložní aktivita, FHR, fetal heart rate, to znamená srdeční ozvu toho plodu. Všechno si nastavíte, určíte si nějaký stav. A dostáváme se na chlopeň palet. Ty chlopničky v podstatě v té první chlopně detaily jste si nastavili určitý stav, ve kterém se nachází matka a dítě. Ten stav si uložíte, tady jsou nějaký názvy alice 1, alice 2 a tak dále. Ještě pro lepší orientaci v knihovně těch stavů je to oddělený barevně, to znamená, co je na zeleném podkladu, je normální stav, kdy nejsou žádné problémy. Žlutý je nějaký zvýšený riziko, něco se děje a červený už je kritický stav, kdy dochází k nějakým problémům a je třeba s tím něco dělat. Takže vy si tyhle věci dáte do paměti, samozřejmě je tam spousta předprogramovaných, ale můžete si to postavit kompletně na svých vlastních zkušenostech, na eventuálně vlastních případech, které jste zažili. A dostáváme se ke scénářu. Ten scénář vlastně není nic jiného, než pospojované ty jednotlivé stavy. To znamená, je tam Candice, přišla, je na příjmu. Potom se čeká, až teda provedou studenti ten příjem, dokážou se jí, odkud jde, proč jde, jak se cítí a dále. A nastává porod a pak už se něco děje. To je vlastně jeden krátký scénář. Pak se dostáváme na větvené scénáře. Ty větvené scénáře vlastně se skládají z těch jednoduchých scénářů, který jsme si ukázali v tom roce předtím. A je to, když to tak řeknu, možná si někteří z vás pamatují kuchaře Kořátka, kdy lidi volali, co se bude dít, když udělá toto nebo tamto. Takže tady máme úzel 1. Úzel 1 nám říká, že nastala bradykardie, pacient si stěžuje, že se necítí dobře. A scénář pokračuje na bod 2, kdy dochází ke zhoršení. Je tady popis toho zhoršení, to znamená srdeční rytm klesá o 15%, krevní tlak o 10%, saturace o 5%. To znamená, ten stav se nějakým způsobem zhorší a teďka student musí reagovat. Takže podá nějakou medikaci. A tady už je rozdíl. Pokud podá atropin, půjde na bod 3. Pokud podá adrenalin, půjde na bod 4 a tak dále. Takže tam potom už záleží na tom, jak ten student nebo ten tým zareaguje a podle toho se bude vyvíjet další činnost toho simulátoru.
Tady je ještě podchladnička lab, to jsou laboratorní výsledky, to znamená, pacientka je v nějakém stavu porodu, něco se děje a tým, lékař si může vyžádat laboratorní výsledky. Ty výsledky si tam můžete vyplnit do vlastních formulářů, tak jak jsou zvykem třeba na vašem pracovišti, je možnost tam vytvořit si vlastní protokol a ten si potom zavolat. Stejně tak jako laboratorní výsledek je možné si vyvolat ultrazvuk a tak dále, nebo pokud bude potřeba, lze tam vložit i prezentaci. Takže v určitém bodě, kdy je potřeba ty další kroky podpořit něčím, mám se rozhodnout, co mám dělat, tak tomu potřebuji vědět, ale v jakém stavu ten člověk je, tak si můžu do toho scénáře přivolat právě tyhle podpůrné věci. Tady se dostáváme na chlopničku medikací, tak jak jsem vysvětlil, buď to teda funguje tak, že aplikujete nějaký roztok a model pozná, co jste mu dali, a nebo vyberete z knihovny léčiv. Tady v tom je možnost, že vy si do té knihovny léčiv můžete vkládat vlastní léky, protože v Americe ne všechno se jmenuje stejně jako u nás, takže buď to lze přejmenovat, anebo si tam vlastně můžete vkládat i vlastní léčiva a u těch léčiv vy tvoříte jejich účinky, to znamená, podáte léčivo a teďka řeknete, má to vliv na to, změna je taková, špička je taková, odezní to za takovou dobu. Tohle to vy tam vložíte a potom, když už tenhle lék konkrétně podáte, tak ten model se podle toho chová. To znamená, má snížit tlak, sníží ho o 5%, špička nastane za 2 hodiny, odezní to po 4 hodinách například. Tohle všechno se tam vloží a pak už to můžete používat. Samozřejmě lze potom udělat to, jak jsem říkal, že když bude dohoda, že tým, který bude poskytovat péči, řekne, aplikuj toto léčivo, tak potom jenom instruktor to na svém tabletu tam klikne rukou a vlastně to je plnohodnotné tomu, jako kdyby to skutečně provedli. Tak, pak je tady vlastní porod, tady vidíte křivku toho sestupu, jednotlivá stádia toho porodu, všechno je programovatelné, zase jsou tam předprogramované porody, které jsou typické pro určité stavy, ale vy si tam můžete dát libovolné množství vlastních záležitostí, tak jak je znáte, nebo tak, jak je chcete posluchačům, studentům sdělit. Takže všechno tohle lze modelovat. Jde tam použít i rotace toho plodu, vidíte tam vpravo nahoře, že si tam můžete i přednastavit nějaký neočekávaný polohy toho plodu, který potom palpací musí ten student poznat a vyhodnotit tu situaci správně. Tady je potom ten druhý monitor, kde probíhají informace o kontrakcích a vlastně to CTGčko. Tady je chlopnička řečí. V podstatě jsou tam předprogramované určité fráze nebo slova, která jsou v angličtině a vy pouhým kliknutím, to znamená, přijímáte rodičku a řeknete, já nevím, téhle, co vám je, jenom se klikne a probíhá a ten model to řekne. Je to v podstatě v angličtině a je tady další možnost, vy si tam můžete nahrát v jakékoliv řeči, nejlépe teda ve vaší vlastní, zase sentence, které budete požadovat a stejným způsobem, tak jak je to z ty původní tabulky, tak je můžete lovit z paměti, ale co je úplně nejlepší, je použít ten streaming voice modul. To znamená, že instruktor má sluchátka a mikrofon a mikrofon je i na tom modelu, takže i když bude instruktor odděleně, tak slyší, co se říká kolem modelu a může mluvit a jakoby ten model mluví jeho hlasem. To znamená, lékař se zeptá, jak vám je, instruktor řekne, cítím se špatně a tato komunikace může probíhat tímto způsobem. No a potom, jak jsem říkal, je tady velice důležitá část toho logování, protože je tam spousta snímačů, které logují automaticky, co se s tím modelem děje.
ale je tady možnost i toho, že instruktor do toho vstupuje. Takže tady je nějaká akce, Chris, jsou tam dva, je tam Chris a Petryša a Chris volá asistenci. Asi to nestačí, volá pro další lidi, kteří mají přiběhnout. Došlo k vystopí raměnka. Tady Chris zkouší uvolnit tuto situaci tlakem na břicho, používá Macrovertův manévr a tak dále. Takže tímhle způsobem se logují věci automaticky, ale instruktor chce říct, tak Petryša zavolala asistenci, takže dá klik Petryša, klik call for assistance a zaznamená se to do logu. Což je potom důležitý při tom zpětném vyhodnocení, pokud by se to použilo, jak jsem říkal, s tím kamerovým systémem, tak vy přesně víte, nebo máte daleko větší množství informací o tom, co se dělo a zda to ty lidi prováděli správně nebo udělali chybu. A tady na té chlopničce je i aplikace, i medikace, kde vlastně si nastaví druh medikace, dávka, koncentrace a způsob podání. Záznamový systém, o tom jsme mluvili. Tady je znázorněný monitor vitálních funkcí, barvy a pozice, grafiky i číselných údajů si můžete libovolně měnit, takže tak, jak vám to vyhovuje. Tady je to CTGčko a tím bych novelu skončil. Jenom pro vás, které by to zajímalo, tak teďka japonská firma Kyoto Kagaku vyvinula nový, velice krásný simulátor pro nácvik ultrazvuku břicha. Pokud někdo v tomhle oboru, nebo pokud by to někoho zajímalo, mám tam i pěkný video, na kterým tohle je vidět. A samozřejmě, jak jsme se bavili, ta nabídka je daleko širší. Doporučoval bych, abyste, pokud hledáte něco, použili naše webové stránky, které se snažíme držet aktuální, protože ty novinky přibývají. Ten katalog většinou je zastaralý, ještě než ho přivezeme z tiskárny, takže pokud budete cokoliv potřebovat na webu nebo využijte konzultace s námi. Takže tím vám děkuji, že jste to přetrpěli, bylo to teda přes 2 hodiny, takže aspoň vidíte, když vy trápíte studenty, jaký to je. A já jsem ještě zapomněl na jednu věc a pánové mě zakousnou. Nezakousnou. Já jsem přeskočil, jak jsme spěchali s kolegama, máme tady ještě ze společnosti Borkat, takže jestli můžete spíš jenom asi krátce. Mé jméno je Tomáš Ročňák, já jsem ze společnosti Borkat. A my vyrábíme porodnická lůžka, porodnická křesla, dialyzační křesla a také v nemalé míře i třeba se dá dát do vlaku, jako do Pendolina, Leo Expressu a podobně. Děkuji za tu možnost tady nějaké prezentace našich výrobků, což jsme si tady připravili naše porodní postel, porodní křeslo, které vám velmi rádi a srdečně s kolegou odprezentujeme, případně zodpovíme vaše dotazy. No a taky velmi děkuji, bylo to pro nás podle mě teda velmi přínosné i ty informace odborné při nějakém dalším vývoji těch našich zařízení. Takže já moc děkuji. Já taky děkuju a tak po obědě teda se sejdeme u modelu a můžete. Budu rád, když si na to šáhnete, protože problém je, že mnohdy zákazníci se bojí. Jim se to líbí, je to fantastické, pořídí si to a teď to mají a mají na tom dělat a dostanou se do situace, že vlastně co když to pokazím, co když to rozbiju. Vždycky je potřeba, aby u toho byl někdo, kdo se toho nebojí a kdo bude garantovat, že ten model se bude používat, že se nekoupil zbytečně. Takže dost už mojeho povídání a zezvání na